Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Fridrich. Petře, když tak mě opravte, ale Petr Fridrich je smícholog? Jo, je to tak. Dá se to říct? Jo, jo. Zaobírá se jogou smíchu, nebo smíchovou jogou, nebo smíchanou jogou se smíchem? Jo, jo, tak míchá se tam joga se smíchem v podstatě. Míchá se joga se smíchem. Jak jste se k tomu dostal? No, došlo k tomu vlastně trošku náhodou. Já jsem si koupil před lety knížku doktora Karla Nešpora, který, mám pocit, tady byl taky u vás. Tady jsme spolu dělali smích. Ano, ano, jo. Máme to tam možná. Ano, jo. Až vyjede, ono, máte čas, můžete mluvit. Nám během večera vyjede potom televize. Tam jste si koupil vlastně jeho knížku. Tady to máme, podívejte. Ano, ano, přesně. Pan Nešpor. On právě... Tady jsme to spolu trošku probírali. A důležité je smát se tak, až bude břicho poskakovat. Jaké přitom člověk vydává zvuky, to je celkem fuk. Jo? No tak začněte. Připravit? Pozor, teď. Tak, to nám stačí zatím. Jo, prostě. No, dobrý, to nám. Podívejte, já jsem se úplně rozveselil. Ale já na to moc rád vzpomínám. Protože nic lepšího než smích není. Ano, ano. A vy jste teda tím byl inspirovaný, jako myslím, panem... Ano, ano, přesně. Tou jeho knížkou vlastně, která se jmenovala Léčivá moc smíchu. A tam jsem zjistil, že nějaká yoga smíchu. Počkejte, co jste dělal předtím, než jste k tomuhle přišel? No já jsem dělal jako ledacos vlastně. Dělal jsem personalistu a produkoval jsem filmy třeba. Jo. Pracoval jsem jako výzkumník, jo. Dělal jsem vlastně docela dost takový běžný občanský zaměstnání, nebo ne běžný, ale občanský zaměstnání. Dělal jsem nějaký kavárny a tak. Aha. A pak jste teda, vás zaujalo tady ta knížka. Jo, jo. Tak jste si jaksi prostudoval a řekl jste si, že se tomu budete věnovat? To přišlo až o pár let potom, vlastně v době, kdy byla vlastně krize, tak jsem si říkal, tak jako... Je krize? Je krize, co jako budu dělat, že jo. Tak jsem si říkal, tak si jako něco asi bude nejlepší vymyslet, že jo. Jako něco originálního. Aha. No a taky jako byla docela blbá nálada, že jo, jako mezi lidma. Říkal jsem si, no tak ona, když je krize, to jo, tak právě, bývá, že se jako lidi většinou moc nesmějou. tak jsem si právě říkal, že by to bylo možná... Že by se to hodilo. Že by se to hodilo, znova jsem se tak jako podíval do toho šuplíku. Pardon, to mě spadlo. Do toho šuplíku vlastně, co tam jako mám za zajímavosti, a zjistil jsem, že tam je ta yoga smíchu. A říkal jsem si, tak jo, tak to zkusím. Jako vlastně. A zkusil se to nejdřív sám? Nejdřív jsem to zkusil sám a cítil jsem se u toho dost divně. To je divný, no. Jo, člověk, když se jako poprvé takhle uměl rozesmává. Jo, jo, jo. Ještě jako ono vlastně, když se člověk směje sám, tak je to jako nejtěžší. Ano. Jo, že jako usmívat, to jako je v pohodě, to člověk běžně dělá, že jo, sám. A jako smát se naplno jako jen tak, je docela těžký. Tak jako... Adamu je to oblíbený, velmi těžký předmět. Ano, ano. A některý studenti to mají celoživotně trauma. Jo, jo, jasně, chápu. No. Tam stačí, když nemáte dobrýho profesora, tak on vás odnaučí se smát i v civilním životě. A vy se takhle rád smějete, jo, jo, tak to takový člověk už jako... Profesně trošku. Profesně už je deformovaný. A vy se takhle třeba večer, když máte chvíli volna, rozesmějete, nebo tak? No, já jako většinou, já si moc práci jako netahám domů, jo. Ne. Čili doma si v klidu smutníte. Jo, prostě popláču. Jo. Popláčete, jo, jo. A jdete si usilzený lehnout na ranní šichtu. Přesně tak, jo. A ráno rozkopnete dveře od baráku a rozesmáte. To dobře, ale tak podívejte, já jsem se díval třeba na ty stránky vaše. Tam se našel, pějte nám tu televizi. Tam jsem si našel takový zajímavý věci, které tam byly, protože jsem si říkal, že se na to podívám, co to je, a zaujalo mě to, ale je to na těch vašich stránkách, to bylo, že jste to tam vy uváděli jako příklad. A teďko, kde to mám? Jo, tadyhle, už to vidím. Tak podívejte, to je strašně zajímavý. Tady to je nějaký... Tak zapněte nám to, nebo co? Ona nám nejde. Jste mi to rozkop, ne? Ne, nerozkop. Nejde nám to. Tak to je strašný. Pusťte nám to. Nebo, počkejte, není vypnutá? On přijde nějaký technik. Jo, v pohodě, jo. V pohodě. Nemáme čas, jo. Počkejte, a tak já můžu zkusit vypnout, zapnout tohle. Jo. Cokoliv se dá vypnout a zapnout, je dobrý udělat. Protože to je vlastně jediný řešení. Jestli to půjde z tohle, jo. Tak jste vyřízený jako já, no. Jo, už to jde. Tudíž jste asi zlomil tady ten kabel. Vidíte, tady jsem byl zničený ten konektor. Čili začali jsme tím, že já jsem zlomil ten konektor. Výborně. Tak vydržte konektor, já budu tady hledat. Tady smíchocviky. Hlavně to teď dobře držte, ať se to zase nepodělá, jo. Zkuste stáhnout ještě ten jaz z té televize, jo. Jo, my budeme ještě dělat jaz, jo? My jsme rádi, že vysíláme vůbec. Kde jsou tady ty selfie, víte co? No, jsou to vaše stránky, tak snad víte, kde to je. No, tak kde to je? Kde to... Ne, počkejte, on to musí držet. Jo. Šišmarja. A vy už to držíte taky, tak můžete jít. Chcete pak ten telefon vrátit, nebo... To je docela... Budete ho chtít vrátit? Jo, tak dobrý. Já chci ty selfie, ty... Jo, selfie. No tohle bude ono, ne? Jsou to vaše stránky. A já tam nějaký selfie vyloženě nemám, ale... selfie smích tam je. Jo, a už je smích. Aha, no tak to tam nemám teda, se přiznám. Máte, já to tam viděl. Jo, tak tady to je. Jo. O tohle byste přišli, to uznejte, že to... Držíte to? Jo. Je to video? Masáž uší. Jo. Tak. To si tady uděláme. Zvuk. Nejde nám zvuk. Ale já to držím. Možná na tom telefonu. Už tam jde, už jde. Vy to držíte, ale... Možná na tom telefonu třeba je... Jo, aha. Ne, jo, že jste... Ne, na nic ne, teď už to vlastně... Teď už to bylo slyšet, ale vy jste mi vlídl do nějakého kalendáře akcí. Ne, ono to tadyhle je, ale jenom se to vrátilo zpátky. Tohle... Jo. Tadyhle, to bude ono. Jo. Jo. Tak, teď kdybyste mě to mohl... Držte to. Ano. Pusťte to. A já to také zatížím tady. Učitel je u nás vážený. A to už je nějaká reklama. To je nějaký vaše porno tam, nebo co? Tečený sněhulák, ale... To je bordel. No a... My jsme tady jako vyspělej pořad technicky. Masáž uší smíchu. Ježišmarja, tak jsme úplně vyřízeli. Tak nic, hele, to ztroskotalo. Pak tam byl banánový smích. Jo, to je jako že vlastně se voloupe, že jo, tak je nějaká... No. Jako... A, máte nějaký takový přístup, jako kdybych teď potřeboval rozesmát? Jo. No, ale byl bych jako takový ten přizapšklý, vzdorovitý, jako co se nechce smát. No, to je právě, když se člověk jako vůbec nechce smát, takový, jo, jako že nakřáplej. No tak pak je nejlepší fakt jako fyzicky prostě opravdu jako si stoupnout, jo, a pustit se vlastně to. Jo, ale hodně otevřít jako pusu, jo. Počkejte. Promiňte, takhle tady. Abyste se jako předklonil. Jo, aby bránice jako se do toho mohla zapojit. A hodně otevřít pusu. Hodně, jo. Hodně. Jo, jo. Ale ono mi to nevydrží nějak. No, ale to je potřeba tak aspoň 5, 7, 10 minut jako opravdu cvičit dělat takhle? Tyhle ty aktivity, jo. Že pak se vlastně jako nastartuje ten přirozený smích většinou. A myslíte, že se nastartuje? Jo, nastartuje. Přijde, že se vysílím a nebudu mě to bavit, jako... Je to zkušenost, že opravdu, no. Když to člověk dělá nějakou dobu, tak skutečně se jako nastartuje ten přirozený smích právě tím, že ho jako cvičíte. No tak kdybyste mě rozjel teda, kdybyste mě nehodne, jo? Jo, tak dobrý, tak jedeme. A já to mám dělat s váma, jo, nebo jo, po vás? Tak jedeme třeba... Nebo udělejte se mnou takovou sestavu, abych se musel rozmluvit. No, tak dobrý, tak jedeme třeba koktejl smíchu, jo? Ten vypadá tak, že vlastně jako mícháme, jo? Vlastně koktejl smíchu. No, koktejl. A pak ho prosíme do sebe se smíchem kopneme, takže vypadá nějak takhle, jo? Dělá se u toho takový zvuk lehkého údivu až úžasu, jo? Vypadá tak. To začalo bavit. Kolik koktejlů dáme? No, zase bych se držel zpátky. Jo, až do zpátky, aby jsme se nepřechlastali, jako, jo. Další třeba je takový jako opilecký smích, jo? Opilecký, no, jo, že člověk se tak jako lehce stylizuje do takové střední úrovně opilosti. To by pan doktor Nešpor nerad viděl, jo, ale já je, vím, to, ale je to jako tady, prostě načisto. On nemá televizi, tak... Jo, jo. No. Okay. A vlastně člověk se tak jako lehce už potácí, ale nepadá ještě. Nepadá? Jo, a jenom se tak opilecky směje, jo, jako... Jo. To je dobrý taky, jo. Takový jenom rozehřívadlo. Nebo lví smích, jo. To by mě zajímalo. Jo, to je vlastně lev má roztažený tlapy, to bychom možná mohli udělat z diváka, že lev má takhle jako roztažený tlapy, plazí jazyk, poulí oči a do toho se směje. Jako vypadá to hodně divně, jo. Ukažte. Jo? Ale není špatný. Jo. Jo, ale to je takový krátký výstřelek. Krátkej, jako. No, ale takový, že bych se chtěl chechtat celou cestu domů třeba, něco takového na větší štreku. Jako. Na větší štreku. No, by mi to jako vydrželo. Jo. No tak pak ještě děláme takový, jako, a to je hodně už divný, jo, že děláme vlastně, že chodíme takhle jako ve skupině a děláme jenom ho, ho, ha, ha, ho. Jo. To se nesmějete, to tak to tady vlastně jako trénujeme tu bránici, no. No to já mám vytrénovanou, jo, ne, ale já myslel takový nějaký dlouhodobější. Dlouhodobější. Cekačka je jako nejlepší. Tak. Jdeme na to, jo? No, tak jdeme, jo? Vánoce přijdou a zazvoní smích a Bůh bílou křídou nám nakreslí sníh. Na dárky se těší ti, které máš rád, a malí i větší slové běží, že už je to mráz. A zrodil se Ježíš a vykoupil nás. Ten synáček Boží vzal na sebe kříž, ať na nás dlaně vloží. Štěstí jsme přišli všem přát, ať hodní zlé přelstí a můžem se smát. Krásný adventní čas vám všem.